Svatováclavské hudy s právem zahájila v Kunovicích mše svatá. Několik desítek krojovaných zavítalo do kostela svatého Petra a Pavla. V čele hodové chasy stáli mladší a starší stárci, kteří se na významný den připravovali už od brzkých ranních hodin. Je to super úplně, je to parádní, jako je to teprve začátek, ale já věřím, že už to bude lepší a lepší, počasí přeje, naštěstí neprší a dobré, aspoň nám není horko v tom kraji, když tak fouká. Pro Adama to byl jeden z nejnáročnějších víkendů, i když jednou už neméně významnou událost prožil. V roce 2010 královal tradiční jízdě králů. Vztah k folkloru tak má od dětství, stejně jako starší stárka Kateřina Poláchová, která se role zhostila s radostí. Doufám, že si to užijeme společně a je to něco jiného, než být jako členem klasické chasy a jít v tom čele. Je to určitě radost. Kateřina je členkou chasy už pátým rokem. Letos však došlo na omlazení členů. Už teď jsou ale dobrá párta. Více než 20 párů spolu rádo tráví čas, což se pozitivně odrazilo i na průběhu celých hodů. Atmosféra je určitě srovnatelná s předcházejícími ročníky hodů. Letošní hody jsou bohaté, co se týká krojovaných. Máme 27 párů, tudíž průvod bude velice pestrý, myslím si, že počasí nám přeje, takže doufám, že to užijeme všechno na prosté pohodě. Svatováclavské hody nabídly i letos bohatý program. Město Kunovice se totiž snaží o zachování tradic, které ke Slovácku neodmyslitelně patří. V průběhu hlavního sobotního dění představil svůj i mužský sbor nebo cymbálová muzika Litera.